Jak si vybrat svoji výzvu nebo výzvy? V rámci kampaně pro vás máme 7 oblastí, v rámci nich je 13 výzev a vy si můžete každý nebo každá vybrat tu svou. Pokud jste ale v týmu, tak se můžete i domlouvat a zkusit třeba něco plnit dohromady. Budete tak mít větší dopad. Je úplně jenom na vás, kolik výzev si vyberete a nejdůležitější je, aby vás to bavilo a abyste se cítili motivovaní. Takže nemusíte to přehánět. Seznam všech výzev a aktivit najdete u nás na webu a potom taky samozřejmě v deníčku, který bude každý vyplňovat a na který se teď spolu podíváme. Co to je deníček obyčejných hrdinů a jak se vyplňuje? Je to takový Excel nebo zkrátka list a mohli jste si ho například stáhnout na našem webu, na webu kampaně obyčejného hrdinství v sekci ke stažení. Tady v zaznamenávání výzev si můžete stáhnout deníček v PDF-ku nebo v Excelu. Deníček jste si ale taky mohli přinést třeba ze školy nebo z oddílu, mohl vám ho poslat někdo mailem, mohli jste ho dostat od svého koordinátora nebo koordinátorky, od někoho ve škole, ve firmě a tak dále. Tenhle deníček slouží k tomu, abyste si do něj celý týden zaznamenávali, jak vám jednotlivé výzvy jdou. Deníček můžete vyplňovat za celou rodinu nebo domácnost, můžete k tomu ale přibrat i další lidi. Takže pokud jste doma třeba 3 a přiberete ještě babičku a souseda, tak vás bude dohromady 5. Jméno zapíšete nějaké takové, aby se v tom potom koordinátor nebo koordinátorka vyznali. A počet lidí, kteří společně vyplňují tenhle deníček, to je ten údaj, těch v našem případě třeba 5 lidí, kteří s vámi nějakou výzvu zkusí plnit. Potom už přistoupíte k jednotlivým výzvám. Samozřejmě jenom k těm, které jste si vybrali, že je vyzkoušíte, rozhodně nečekáme, že budete vyplňovat třeba všechny výzvy. Ty, které jste si nevybrali k plnění, normálně přeskočte. A u té výzvy, kterou jste si vybrali, my je tady projdeme jednu po druhé, vyplňujete vždycky 2 druhy informací. Jednak, kolik lidí u vás tu výzvu celkem plnilo, to je to políčko hnedka za názvem výzvy, a to znamená, to je počet lidí, kteří řekli, že se o tu výzvu pokusí, nebo že se nějakým způsobem budou snažit ji dodržovat. Můžou to být klidně všichni, ale nesmí to být víc, nedávalo by to pak smysl. Takže v našem případě maximálně 5 a jinak teda maximální je počet lidí, kteří společně vyplňují celý ten deníček. Může to být ale 1, může to být nikdo. Tady potom máte rozepsané jednotlivé aktivity, kterými tu výzvu můžete naplňovat. Vy si můžete vybrat jednu aktivitu nebo klidně všechny, je to zase na vás. A tady za názvem aktivity potom už píšete, jak se vám to podařilo. To znamená, píšete tady v tomhle konkrétním případě, kolik bylin, stromů nebo keřů se vám podařilo zasadit. Pokud by vás zajímalo něco víc o téhle výzvě, pokud byste třeba o té výzvě úplně nerozuměli nebo byste chtěli vědět něco víc o kampani, tak tady vpravo je vždycky QR kód. A ten QR kód vás odvede na náš web a na další informace o té výzvě. Tam se dozvíte třeba, jak je ta výzva konkrétně myšlená nebo jak jsou ty konkrétní aktivity myšlené, ale dozvíte se tam i, proč vlastně tuhle výzvu zařazujeme a proč je dobré ji vyzkoušet. A takhle vezmete jednu výzvu za druhou z těch, co jste si vybrali a u každé vždycky za názvem výzvy napíšete počet lidí, kteří řekli, že se o ní pokusí, že ji vyzkouší plnit a tady potom píšete, jak byli úspěšní. Ve snížíme spotřebu vody, tady zase napíšete počet lidí, kteří řekli, že se budou snažit myslet na 3minutové sprchování a zavírání kohoutku při čištění zubů. A zase vpravo píšete, kolik se dohromady všem těm lidem povedlo těch 3minutových sprch a nebo těch čištění zubů se zavřeným kohoutkem. U výzvy jíme zdravě a ekologicky zase píšete počet bezmasých dnů za týden. A to je počet dnů, které se povedly dohromady všem těm osobám, které se u vás zapojily. Cestujeme šetrně, tady si můžete rozepisovat kilometry podle jednotlivých dnů v týdnu. U některých dnů třeba budete mít nulu, u některých bude víc, každopádně tady dole se vám to hezky všechno automaticky sečte. A je to zase za všechny ty lidi dohromady, které jste uvedli tady v tom sloupečku hnedka za názvem výzvy. Ve výzvě jsme venku a objevujeme, počítáme 2 hodinovky, které jste strávili venku. A to jednak
po škole nebo po práci a jednak v rámci školy a nebo v rámci práce. Digitální detox, tam nám potom jde o to, kolik osob se chtělo pokusit o 24 hodin bez mobilu, televize a počítače. A tady na konci napíšete, kolika lidem se to opravdu povedlo. Kolik to asi bude v případě liškových. Na konci prosím nezapomeňte vyplnit, jak se vám kampaň líbila. Dejte jí známku jako ve škole, to znamená jednička je nejlepší, pětka je nejhorší. A celý deníček nezapomeňte uložit, pokud ho vyplňujete fyzicky, tak ho nezapomeňte pečlivě předat a v každém případě ho předejte fyzicky nebo ho pošlete mailem svému lokálnímu koordinátorovi nebo koordinátorce. Oni to potom dají dohromady a my díky jejich výsledkům a díky vašim výsledkům můžeme spočítat dopad celé kampaně. Pokud jste se účastnili v kampani jenom sami za sebe a nemáte k sobě tým, tak nám výsledky, které jste si zapisovali do tohohle deníčku, potom odevzdáte online a k tomu vám pošleme e-mail.